dotazy panu prezidentu Brodovi. Velice srdečně děkuji za jeho odpovědi. Dostal jsem pokyn. Mluvím na mikrofon. Dovolte mi, abych vás přivítal na konference, jako je minikonferenci v rámci projektu Naši nebo cizí, kterou pořádáme na den přesně 60 let od vynesení rozsudku nad takzvaným protistátním spikleneckým centrem Rudolfa Slánského. Jako místo jsme zvolili Plzeň, protože v nedalekých Nezvěsticích se Rudolf Slánský narodil a teď ještě mi bylo řečeno, že i tady vystudoval několik gymnázium, jak se všude píše, ale obchodní akademii, je to tak? Takže tím spíš Plzeň. A pardon, vás čeká teď přibližně 5 hodin, 5 a kousek velmi zajímavého programu s velmi atraktivními hosty. A než vám je představím, tak mi dovolte, abych krátce představil projekt, v rámci kterého tuto konferenci pořádáme. Mikrofon má tu nevýhodu, že si nemůžete přehazovat kartičky, tak snad to jde takhle. Projekt Naši nebo cizí je s podtitulem Židé v českém 20. století. Realizuje Židovské muzeum ve spolupráci s Institutem Terezínské iniciativy a je spolufinancován Evropským sociálním fondem a rozpočtem České republiky. Je součástí toho velkého operačního programu vzdělávání pro konkurenceschopnost, tedy cokoliv, co se děje v tom projektu, mělo pomoct učitelům, aby učili efektivněji. A jak se tento týden, respektive minulý týden, prokázalo nějakým výzkumem, čeští učitelé se 20. století věnují poměrně dost, tak doufejme, že i tento projekt a i dnešní konference bude příspěvkem k tomu, abyste mohli využívat nějaké atraktivní nové materiály, které jste třeba ještě nezapojili. Cílem toho projektu, jsou také 3 hlavní cíle toho projektu, ten první je usnadnit výuku českým učitelům výuku 20. století, zároveň změnit náhled na dějiny soužití Čechů, Židů a dalších etnických skupin na tomto území České republiky a zároveň takový velký cíl, ke kterému věříme, že oba tyto vedou, podpořit porozumění mezi lidmi s odlišným náboženským vyznáním, barvou pleti a původu a přispět tak k vytvoření tolerantní společnosti. Něco, co by mělo být takovou agendou jakéhokoliv vzdělávání v těch občanských disciplínách. Já se jmenuji Petr Sokol, v projektu Naši nebo cizí působím jako autor metodik, nebo jeden z autorů metodik a jeden z lektorů. A dneska se pokusím zhostit role moderátora. Zhostím se jí poměrně rád, protože si myslím, že máme natolik atraktivní hosty, že nemůžu toho mnoho zkazit. Takže já budu mluvit jenom tak, jako předávat slovo. Ti hosté způsobí, že program bude velmi kvalitní a já potom ještě na konci pro vás mám takové představení jedné metodiky, která je použitelná právě k tomu tématu, kterému se dneska budeme věnovat. Tak a teď už ty hosty, které jsem tolik nasliboval, že jsou tolik atraktivní, tak začnu dámou, která přijela z největší dálky. Vy za chvíli uvidíte dokument a my máme tu čest, že je tady jeho režisérka, paní Zuzana Justmanová. Což je filmová dokumentaristka a spisovatelka žijící ve Spojených státech, přímo v New Yorku, jestli si správně pamatuji. A svoji tvorbu ale spojila se svou rodnou zemí. Dětství prožila zkušenost vězně z terezínského geta, tam byla se svou rodinou na 2 roky poslána, byla tam se svým bratrem, kterého možná znáte jako spisovatele dramatika J.R. Pika, Jiřího Roberta Pika. A po komunistickém puči v roce 1948 odešla do Argentiny a odsud do Spojených států, kde vystudovala Vassar College v New Yorku a doktorát v oboru slavistických studií získala na Kolumbijské univerzitě. Dalším důležitým hostem, i když jsem říkal, že budu představovat se vším všude, tak říkala určitě ne, ale já bych rád, protože stejně jako jsem moc rád, že poznávám osobně paní Justmanovou, jejíž film jsem kdysi viděl, ale vidím poprvé paní Justmanovou, tak teď můžu představit někoho, jehož knihy znám, ale ještě nikdy jsem ji neviděl osobně a to je Kateřina Čapková, která od letošního roku působí jako vědecká pracovnice Ústavu pro soudobé dějiny Akademie věd České republiky a zároveň vyučuje už od roku 1999 moderní židovské dějiny na New York University v Praze. A zaměřuje se, to možná víte, na moderní židovské dějiny v 19. a 20. století ve střední a východní Evropě, národnostní a náboženské menšiny v 19. a 20. století a také problematikou uprchlíků a migrace. Pravděpodobně ji znáte jako autorku nebo spoluautorku 2 monografií, a to Češi, Němci, Židé, národní identita Židů v Čechách a nejisté útočiště Československo a uprchlíci před nacismem. Tady vystoupí v roli odborné moderátorky diskuze po filmu
Pražský proces režisérky Zuzany Justman. Takže nejen režisérka, ale i přední historička. Tak dalším důležitým hostem je Petr Brod. Petr Brod je bývalý vedoucí pražské kanceláře BBC, působí jako novinář a publicista. Narodil se v Praze, v roce 69 přesídlil do Mnichova, alespoň tak to jsou informace, které jsou k získání na webu. A získal magisterský titul na univerzitě v Mnichově v roce 77 a studoval také na London School of Economics and Political Science a na Harvardově univerzitě. Pro mě jako někoho, kdo to má tady moderovat, je to taková těžká role, protože Petr Brod je zkušený moderátor a zkušený debatér, tak tváří v tvář jemu se tady trošku bojím, abych nespáchal nějakou chybu. Každopádně ještě snad dodám, že v letech 90 až 92 byl prvním stálým zpravodajem stanice BBC a šéfem redakce v Praze. Později byl redaktorem Süddeutsche Zeitung v Mnichově a jeho pražským dopisovatelem. Od roku 2000 se stal vedoucím pražské redakce BBC a od roku 2006 je novinářem v Praze. Mimo jiné uváděl historický magazín na ČT24. A poslední, ale ne nejmenší, jak to se říká anglicky, vždycky přemýšlím, jak je to správně česky, last but not least, Martin Šmok, u kterého mám prý říct, že je zástupce USC Shoah Foundation ve střední Evropě, dokumentarista, publicista, a ještě jsem o něm zjistil, že k tématu holokaustu je podle vlastních slov přivedlo všeobecné mlčení o čemkoliv, co se týká podstaty věci. Takže jistě jeho výstup dneska se bude týkat podstaty věci. Tak a ještě mi dovolte stručně představit program. Čekají vás dva bloky, respektive dva bloky a jeden bloček závěrečný. V tom prvním bloku uvidíte dokument Pražský proces, ale ještě před ním požádáme Petra Broda, aby nám osvětlil mezinárodní situaci a podmínky v Československu, které vedly k tomu procesu. Potom se podíváme na dokument a po dokumentu se sem vrátí paní režisérka a společně s Kateřinou Čapkovou budou debatovat i s vámi, odpovídat na vaše otázky k tomu dokumentu. V druhém bloku uslyšíme ještě jednou Petra Broda, který se zaměří na důsledky procesu s Rudolfem Slánským v politické rovině u nás i v mezinárodním kontextu. A Martin Šmok se zaměří na dopady procesu na společnost, zejména na židovskou komunitu a na obraz tohoto procesu v dobových sdělovacích prostředcích. Úplně na závěr si vám dovolím představit jednu metodiku, kterou jsme připravili na téma procesu. Na to budeme mít přibližně 20 až 30 minut. A to pak už bude 18.15 a dnešní den skončí. A já doufám, že budete odcházet plni zajímavých poznatků, připraveni učit toto téma i ve škole a obohatit tak výuku ve 20. století, porozumět dějinám soužití Čechů, Židů a dalších etnických skupin a budovat společnost, která bude schopná být tolerantní k odlišnostem jakéhokoliv druhu. Tak přeji vám dneska krásné zážitky a předám slovo Petru Brodovi. Jenom kontrolní otázka, abych nenaboural program. Teď máme 13.20, takže dokdy mám asi tak? Prosím? Tak ještě jednou dobrý den, dámy a pánové. Já vám chci říct něco na úvod k tomu filmu. Většina z vás sice asi probírala moderní dějiny, dějiny studené války a tak dále, ale ten pražský proces byl tak specifický některými rysy, zvláště tím vyhraněným antisemitismem, který se v něm projevil, a různými jinými souvislostmi, že je třeba k jeho pozadí přece jenom něco říct, abychom jej správně zařadili. Já vždycky, když mluvím o situaci Židů v Československu nebo v českém prostředí, tak používám, co se týče poválečných dějin, takové teorie koncentrických kruhů, tří koncentrických kruhů.
Já říkám, že v tom nejmenším se nachází židovská pospolitost sama, v českých zemích po válce velmi malá. V době procesu s Rudolfem Slánským bylo v židovských obcích v Československu zapsáno přibližně 20 000 lidí, což je přibližně polovina těch Židů z předválečného Československa, kteří přežili nacistické běsnění. A pak tím dalším kruhem okolo, to je situace v československé společnosti jako takové. A třetí koncentrický kruh, ten vnější, to jsou mezinárodní poměry, mezinárodní situace. Tyto věci nikdy nebyly od sebe izolovány, ta mezinárodně politická situace měla vliv na to, jak se vyvíjela situace uvnitř Československa, to zase mělo dopad na československé Židy. Židé prostě v Československu nebyli nikdy izolováni od okolní společnosti a od zahraničních vlivů, které v této společnosti působily. A to se velmi jasně také projevuje v souvislosti s procesem s Rudolfem Slánským a jeho tedy spoluobviněnými. Vy jistě víte, že v tom procesu hrála významnou úlohu nedávná historie okolo vzniku státu Izrael, tehdy nedávná, protože proces se konal v roce 1952. Židovský stát Izrael vznikl pouhé 4 roky předtím a obžaloba dávala údajné zločiny obžalovaných do souvislosti se vznikem státu Izrael, s jeho udržením na mezinárodní scéně, s jeho prvními lety. A proto je třeba něco říct k pozadí těchto vývojových linií. Já začnu poměrně ze široka, ale nebojte se, já se pokusím vejít do těch 20 minut. Začnu ze široka tím, že od poloviny 19. století se židovské dějiny na území střední Evropy vyvíjejí pod vlivem nových konstelací, tlaků, možností a tak dále, protože v polovině 19. století mizí poslední právní předpisy, které diskriminovaly židovské obyvatelstvo. To židovské obyvatelstvo, které do té doby tvořilo velice vyhraněnou skupinu společnosti, vyhraněnou nejenom náboženstvím, které židé vyznávali, ale také právě právními předpisy, které definovaly příslušnost k židovství a tak dále, tak toto židovské společenství ztrácí své jasné kontury, mnozí lidé ho opouštějí nebo se ho snaží opustit, činí tak nejrůznějšími způsoby, například tím, že se jazykově asimilují k okolnímu prostředí, takže dejme tomu stále více Židů, kteří procházeli ještě v první polovině 19. století zásadně základní výukou v jazyce německém, protože tak to bylo nařízeno, se přiklání k jazyku českému, stávají se z vlastního subjektivního hlediska součástí českého národa. Někteří samozřejmě si ponechávají svoji německou jazykovou identitu a chápou se jako součást širšího německého nebo německojazyčného kulturního prostředí. Diferencují se také politicky, a to jak na škále dané všeobecnými politickými ideologiemi odleva doprava, tak také podle jiných kritérií, co se týče náhledu na řešení tzv. Židovské otázky. Ta židovská otázka přetrvává i v nových podmínkách, to znamená otázka po postavení Židů v moderní společnosti, po jejich právech, po jejich participaci ve všeobecném politickém, kulturním, hospodářském životě a tak dále. A podle těchto kritérií se zase Židé rozdělují do několika proudů. Jsou tací, pro které jaksi židovství ztrácí veškerý význam, co by sebe určující sebeidentifikace. Někteří se přiklánějí politicky k levici, jiní jsou konzervativní. Co se týče řešení židovské otázky, jsou zde takzvaní asimilanté, kteří věří, že židovská otázka přirozeným způsobem zmizí, když se přikloní ve všech ohledech k majoritní společnosti, možná ve všech ohledech s výjimkou náboženství, takže takzvaní Čechožidé, asimilanté říkají, že jsou součástí českého národa, která se od ostatních částí českého národa liší jenom vírou, stejně tak, jako existují čeští evangelíci
a čeští katolíci, tak mohou existovat čeští židé. Pak jsou zde také ortodoxní židé, kteří nevědí, kam se vlastně národnostně přiklonit, pro ně je to dost obtížné, protože existuje pro ně silný vztah mezi etnikem a náboženstvím. A pak jsou zde víceméně sekulární židovští nacionalisté, tedy sionisté, kteří věří, že židovská otázka není v evropském rámci nebo v rámci diaspory židovského roztroušení řešitelná jinak než tím, že židé se stáhnou z evropské společnosti a z diaspory a vytvoří vlastní národní stát, nejlépe v Palestíně, historickém domově všech židů. Těmto procesům podléhají také židé v české společnosti a na území pozdějšího Československa, takže mluvit o nějaké jednotě židů je už od druhé poloviny 19. století velmi problematické a řada židů, jak už jsem řekl, vlastně se sama za židy nepovažuje, i když je za takové považuje okolní společnost. To platí zvláště významnou měrou mezi lidmi židovského původu, kteří se přiklánějí k levicovým ideologiím, hlavně k jejich krajním, řekněme, výkvětům, jako je levicový radikální socialismus, komunismus, bolševismus. V meziválečném období bylo v československém komunistickém hnutí zapojeno hodně lidí židovského původu z nejrůznějších důvodů, tím už se také zabývalo několik vědců, kteří se snažili tomu přijít na kloub. Často se v této souvislosti uvádí, že u mnoha židů existoval ještě z toho původního předemancipačního údobí jakýsi zvláštní smysl pro mesianistické ideologie, které slibovaly všeobecné zlepšení společenských poměrů, nejenom pro židy, ale pro celé lidstvo. Jako příklad bývá citován Karel Marx, který pocházel z původně velmi tradiční židovské rodiny, ale byl spolu se svými rodiči pokřtěn ve 40. letech 19. století. Každopádně ten příklon mnoha osob židovského původu k levicovému hnutí v meziválečném Československu je poměrně přirozená věc, která se opakuje v podobné podobě v řadě zemí, jak západních, tak východních. Pokud mluvím o východních zemích, výrazně příklon části židovského obyvatelstva k socialismu a ke komunismu na území někdejší Ruské říše. Tam to má zase své specifické historické příčiny, jako bylo to, že židé nebyli vlastně v Ruské říši emancipováni až do demokratické revoluce v roce 1917, tedy do té první, která svrhla caristický režim. A protože právě Rusko mělo tenhle ten historický odstup od střední a západní Evropy, co se zrovnoprávnění židů týče, byli židé v Rusku velice náchylní k účasti na revolučních a demokratických hnutích, jejichž cílem bylo svrhnout carské samoděržaví. A odtamtud už potom nebylo daleko také k ruské sociální demokracii a k jejímu extrémnímu křídlu, z něhož se vyvinula bolševická strana. Proto také mezi vůdci ruské revoluce byla řada významných postav židovského původu, například Lev Davidovič Trocký, který byl po bolševické revoluci považován za druhou nejmocnější postavu sovětského impéria a byl spoluzakladatelem Rudé armády, která pomohla komunismus etablovat na území celé bývalé carské říše s výjimkou Finska a několika málo jiných výjimek. Tolik tedy, abyste věděli, že židé nebo osoby židovského původu participovali na mnoha místech, v mnoha zemích na levicových a krajně levicových politických hnutích, ale činili tak většinou, ve velké většině, jako lidé, kteří už se nepovažovali sami za židy. Lev Trocký se považoval za ruského revolucionáře internacionalistu, jak zdůrazňoval, to znamená někoho, komu leží na srdci osud revoluce v celém světě. Jeho cílem byla celosvětová revoluce, nejenom revoluce bývalé carské říši. A jako takový měl zájem o dění v nejrůznějších zemích
a židovská otázka pro něho nikdy nehrála nějakou prioritní roli. On sice na to byl v průběhu svého života několikrát tázán, zvláště když se dostal potom koncem 20. let do exilu, když byl Stalinem vytlačen do zahraničí, ale on vždycky zdůrazňoval, že podobně jako jiní klasičtí marxisté, že židovská otázka jako taková není prioritní a že její podstata zmizí, jakmile se lidstvo bude jako celek emancipovat od poměrů, v nich jsou některé společenské třídy nadřazené jiným, když některé společenské skupiny mohou utlačovat a vykořisťovat jiné. Pro marxisty, pro klasické marxisty, toto byla hlavní vize, totiž, že se nemusí vůbec starat o národnostní otázku a už vůbec ne o židovskou otázku, i když se jich třeba přímo dotýká, pokud jsou židovského původu, protože socialistická světová revoluce všechny tyto otázky rázem vyřeší. V praxi to vypadalo poněkud jinak, také v Sovětském svazu. Tam byla velká skupina obyvatel, která mluvila vlastním jazykem jidiš a měla tedy různé znaky zvláštní národnosti. Sovětský režim to ve 20. letech uznal. V tom jazyce jidiš také vycházelo mnoho literatury, existovala na sovětském území divadla a podobně. Tím se tato situace také podstatně lišila od situace v Československu, kde sice poměrně velká část židovského obyvatelstva využila za první republiky příležitost registrovat svoji národnost jako židovskou, ale přesto převážná většina obyvatel židovského původu se spíše identifikovala s národnostmi českou, německou, maďarskou, polskou a tak dále. A pro ty levičácké aktivisty židovského původu v Československu jejich původ nehrál velkou úlohu. To platí například o Rudolfu Slánském, takže jsme zase u předmětu našeho dnešního odpoledne. Platí to i o většině, nebo v podstatě o všech obžalovaných v procesu s Rudolfem Slánským, kteří byli židovského původu a kteří jsou jako takoví označovaní v obžalobě a během průběhu procesu. Oni tedy sebe sama viděli jako řadové nebo přední členy komunistické strany Československa, kterým jde o to, aby v Československu podobně jako v Sovětském svazu došlo k socialistické revoluci, která zcela přetvoří společenské poměry a tím také, jak si vyšumí dostracená ta židovská otázka, které oni nevěnovali velkou pozornost. Situace se samozřejmě trochu mění tím, že nebo podstatně mění vývojem ve 30. letech, a to na nejrůznějších místech. V Německu se dostává k moci nacismus, který znovu nastoluje židovskou otázku jako klíčovou otázku světové politiky, alespoň z nacistického hlediska. Mnozí historikové interpretují Hitlerovu agresivní válku především jako válku, jejímž hlavním cílem bylo zničit židovskou rasu v Evropě. To Hitler také několikrát prohlašoval za jeden ze svých hlavních válečných cílů. Tím samozřejmě jsou vlastně všechna jiná politická hnutí také nucena se znovu zabývat židovskou otázkou, promýšlet jí. Má to své mezinárodně politické důsledky po válce, protože většina demokratických zemí přichází k závěru, že Židé mají nárok na vytvoření vlastní národní domoviny v Palestíně a i Sovětský svaz do určité míry mění svůj postoj k židovské otázce v této souvislosti. Zatímco před válkou Sovětský svaz vystupoval ostře proti sionismu, bolševici považovali sionismus za odrůdu takzvaného buržoazního nacionalismu, jejímž cílem je odvracet pozornost židovských proletářských mas od boje za socialistickou revoluci a považovali sionistické hnutí, které se z určitých konkrétních důvodů samozřejmě snažilo hlavně najít podporu na straně Velké Británie, která tehdy byla mandátním pánem v Palestíně,
tak z hlediska komunistického hnutí byl sionismus nástrojem britského imperialismu na Blízkém východě před válkou. Za války se tohle všechno mění, Sovětský svaz opatrně kontaktuje na nejrůznějších místech ve světě židovské představitele a také sionistické představitele. Část těchto kontaktů má zcela utilitární povahu. Poté, co Hitler přepadl Sovětský svaz v roce 1941, hledá sovětské vedení podporu nejrůznějšího druhu ve všech spojeneckých zemích, kterými jsou náhle také Velká Británie, Spojené státy a tak dále. A Stalinovo vedení si uvědomuje, že hledání této podpory by mohlo být snazší, kdyby byly dobře naladěny vlivné židovské kruhy v těchto zemích. Proto například v Sovětském svazu dochází k založení takzvaného jevrejský antifašistí český komitet, výboru židovského výboru protifašistického výboru, jehož hlavním úkolem bylo provádět v židovských kruzích na západě pro sovětskou propagandu a sbírat materiál pro pomoc Sovětskému svazu. V souvislosti s tím také výjíždějí první sovětští emisaři do Palestiny a navazují tam kontakty s tamním židovským obyvatelstvem. A po válce se to nejvýrazněji projevuje v tom, že když se otázka budoucnosti palestinského mandátu v podobě rezoluce navrhující rozdělení území Palestiny na židovský stát a na arabský stát dostává na půdu Organizace spojených národů, tak Sovětský svaz k překvapení mnoha vystupuje na podporu této rezoluce, tedy v důsledku na podporu založení státu Izrael. Vy víte, že s tímto problémem máme co dočinit až do dneška, tedy s problémem rozdělení Palestiny a budoucnosti tamních hranic mezi židovským a arabským státem. Ty počátky jsou právě v oné rezoluci z roku 1947, kterou většina OSN za podpory Sovětského svazu a států tehdy vznikajícího sovětského bloku, včetně Československa, podpořila rozdělení Palestiny na židovský a arabský stát. A Sovětský svaz v této linii nakloněné vzniku státu Izrael a jeho etablování na mezinárodní scéně pokračuje přibližně 2 roky. Důležité je to zvláště v roce 1948, kdy v květnu vzniká ten nový židovský stát Izrael a je v zápětí napaden svými arabskými sousedy a musí vést takzvanou válku o nezávislost. A v této válce mu významnou měrou pomohlo Československo a menší měrou některé jiné země sovětského bloku, ale především se ta podpora státu Izrael dělá s diplomatickým krytím a s politickou podporou Sovětského svazu, tedy tehdejšího Stalinova vedení. Vy jste možná slyšeli, že v Československu například byli cvičeni izraelští piloti a parašutisté, že Československo dodávalo nově vzniklé armádě státu Izrael zbraně, letadla, munici, že Československo už po komunistickém převratu v létě 1948 vypravilo do Izraele takzvanou židovskou brigádu, složenou z přibližně 1000 poměrně dobře vycvičených vojáků, kteří z nich většina předtím prošla buď svobodovou armádou v Sovětském svazu nebo západními armádami, československou armádou na západě. Byli to tedy židovští přeživší holokaustu, kteří někde bojovali za druhé světové války a teď chtěli s rodinami odejít do nově vzniklého židovského státu. Takže ta československá podpora pro stát Izrael nabírala nejrůznějších forem a děla se v rámci tehdejší politiky sovětského bloku, která byla příznivě nakloněna vzniku židovského státu. Ten hlubší důvod toho byl zřejmě v tom, a to zazní také ve filmu, který za chvíli uvidíte, že Stalin a jeho spolupracovníci si možná také na základě expertíz, které vznikaly po válce, já jsem několik z nich četl, když jsem se tou věcí zabýval, tehdy vyšla řada v letech 45, 46, 47, řada brožurek sovětských orientalistů, kteří dospívali k závěru, že situace na Blízkém východě se mění, ale že převažuje tam stále ještě vliv
imperialistických mocností, především Británie, který je pomalu nahražován vlivem Spojených států, a že v této situaci vykazuje židovské obyvatelstvo v Izraeli, v Palestině určité pozitivní pokrokové prvky, jak se tehdy říkalo. Jinými slovy, sovětské vedení si představovalo, že ti Židé, kteří se v Palestině snaží o vznik vlastního státu, a o nich se vědělo, že jsou do značné míry levicového politického zaměření, část z nich pocházela taky z území bývalé carské říše, tak prostě v tom sovětském vedení zřejmě vznikla myšlenka, že by se tento stát mohl stát jakýmsi předpolím nebo trojským koněm sovětského bloku na Blízkém východě a mohl by vyvažovat ten ze sovětského hlediska reakční vliv západních mocností a arabských feudálů. Jenže stát Izrael neměl sebemenší úmysl se stát nějakou byť volnou součástí sovětského bloku a brzo se to projevilo mimo jiné v tom, že přijal velkorysou americkou nabídku na velkou půjčku v dolarech, kterou potřeboval pro rozvoj svého hospodářství a také armády. A zároveň se množily jevy, které vzbuzovaly ve Stalinovi a jeho nejbližších spolupracovnících, jako byli Molotov, ministr zahraničí a tak dále, obavy, že vznik státu Izrael by mohl mezi sovětskými Židy vzbudit sympatie zaměřené na něco jiného, než je budování socialismu v Sovětském svazu, že by židovské obyvatelstvo mohlo být neloajální, že by v jeho řadách mohli působit agenti nového státu a tak dále. Nejvýraznější takovou událostí bylo první veřejné vystoupení první izraelské vyslankyně v Moskvě, Goldy Meyersonové, která přijela do Moskvy v létě 1948 a v září 1948 navštívila velkou moskevskou synagogu, tu hlavní synagogu, kde Židé tehdy slavili židovský nový rok. A v okolí té synagogy se tehdy shromáždilo několik tisíc Židů, kteří hlasitě pozdravovali vyslankyni židovského státu. Byla to vlastně jediná historicky viděno po mnoha letech první spontánní demonstrace sovětských občanů v centru Moskvy a nadlouho zase poslední taková spontánní demonstrace, ale to byla jedna z těch událostí, která povzbudila obavy sovětského vedení z toho, jaký vliv by existence státu Izrael mohla mít na vnitřní poměry v Sovětském svazu a zároveň už se s tím mísila ta jeho nedůvěra, Stalinova nedůvěra k budoucí zahraničně politické orientaci státu Izrael, takže Stalin nepovolil žádnou emigraci sovětských Židů do Izraele a už na podzim 49 začíná odklon zahraničně politický celého sovětského bloku od Izraele. Má to určité zpoždění, dejme tomu v Československu, z něhož například byla emigrace Židů do Izraele možná až do začátku roku 1950, ale Sovětský svaz prostě už vidí svoji budoucnost svého vlivu na Blízkém východě jinde, a to v arabských zemích, a jedním z nástrojů reorientace sovětské zahraniční politiky na Blízkém východě byl také proces s Rudolfem Slánským a spol., protože jeho prostřednictvím mohlo vedení Sovětského svazu a také část československého vedení od sebe jaksi odsunout vinu v uvozovkách za nyní ideologicky nevhodnou podporu státu Izrael v jeho počátcích. Z toho, co bylo politikou celého sovětského bloku, z toho, co Československo dělalo se svolením a podporou Moskvy, se nyní stal jakýsi soukromý podnik některých zrádců uvnitř komunistické strany Československa, uvnitř československého státního aparátu, kteří údajně jednali jako agenti západních mocností, jako agenti sionismu a od kterých se nás samozřejmě poctivý československý pracující lid, reprezentovaný komunistickou stranou Československa, zcela distancoval.
Je třeba ještě přidat jeden rozměr toho vývoje, a to je, že proces v Praze, o kterém pojednává následující film, byl jakýmsi odrazem jiných inscenovaných procesů, které se konaly v Moskvě koncem 30. let a které měly za cíl zničit potenciální opozici vůči Stalinovi. Mezi prominentními obžalovanými těchto procesů byla také řada bolševiků židovského původu. Vlastně hlavním obžalovaným, který ale byl souzen in absentia, protože už tou dobou žil v Mexiku, byl Lev Trocký, o kterém jsem zde mluvil. Už tehdy někteří pozorovatelé se domnívali, že ty procesy mají také antisemitský charakter, ovšem tehdy nebyl ten antisemitský osten formulován tak ostře jako v pražském procesu, protože ti obžalovaní, kteří byli židovského původu, tak nebyli označováni v těch 30. letech, ale bylo jasné, že Stalin se distancuje od velké většiny bolševiků židovského původu, kteří patřili k přátelům a spolubojovníkům Lenina, a až později během pražského procesu si pak na to někteří pozorovatelé vzpomněli a viděli tu souvislost. Ta souvislost je v jednom případě daná dokonce osobně, to je v případě Vladimíra Klementise, jednoho z mála nežidovských obžalovaných v tom pražském procesu. Jehož hlavním proviněním zřejmě bylo to, že koncem 30. let vyjádřil, a to už byl členem komunistické strany Československa, vyjádřil nesouhlas s těmi moskevskými inscenovanými procesy proti Radkovi, Pjatakovovi, Bucharinovi a tak dále. Já myslím, že to by jako úvod stačilo. Já vám děkuji za pozornost a teď přeji zajímavou podívanou na film Zuzany Justmanové. Jenom děkuju Petru Brodovi a než... Martina už jsem představil, jenom jsem si ještě říkal, že o něm dodám, že teď se konečně dozvíme to. Napsal jsem si to tady. Co se týká podstaty věci. O čem se mluví? Já už jsem to tady představen jako zástupce USCCHA Foundation, což je organizace, která se zabývá využitím databáze 52 000 vědeckých pamětníků ve vzdělávání, o které nechci příliš mnoho hovořit, protože tady nejsem proto, abych prezentoval práci USCCHA Foundation, jsem tady proto, že Židovské muzeum v Praze s USCCHA Foundation spolupracuje a já jsem byl jako představitel partnerské organizace přizván, abych se pokusil říct něco k procesu s protistátním spěchaneckým centrem z hlediska mediální gramotnosti, sociální paměti a podobných fenoménů. Já jsem si připravil takovou prezentaci, pustím vám také několik úryvků ze svědectví pamětníků pocházejících právě ze sbírky interview z USCCHA Foundation, koho by taková možnost využívání svědectví pamětníků ve vzdělávání zaujala, můžete si vygooglovat USCCHA Foundation nebo Centrum vizuální historie Malach, případně se mě zeptat po skončení této akce a já vám dám vizitku. Abych prokázal audiovizuální a multimediální zaměření mé prezentace, začínám touhletou fotografií, kterou se pokouším trošičku narušit ty vizuální změny spojené s procesem s protistátním spěchaneckým centrem. Ona ta fotografie kromě jiného, ale také naznačuje, že ta skupina souzená a všechny následné skupiny byly zcela uměle vytvořené, protože ty skutečné skupiny byly úplně jiné a většinou se část nacházela na straně odsouzených a část na straně popravovatelů. Tato mladická rozverná skupinka předválečných komunistických aktivistů propojených osobními a často milostnými vazbami zachycuje Rudolfa Slánského úplně napravo. Je to tenhle ten plzeňák opírající se o zábradlí. Ti ostatní jsou stará paní Zápotocká, mladá Zápotocká, Geminder, Gottwaldová, Gottwald, Keller, Švermová, Šverma, Slánský. Vidíte, že muž z jeho smrti byl za procesu Slánský
kdo obviněn je jeho úplně nejbližší přítel. A vidíte, že Kléma kdysi dávno vypadal jako poměrně normální hippík. Já si myslím, že používání takovýchto fotografií může trochu otupit to mystérium bolševické strany a ukázat, že ty lidi kdysi na samém začátku, než se dostali k moci, byli poměrně normální a měli pejsky a uměli se smát. Abych udělal další krok a navázal na většinu toho, co už tady dneska zaznělo, abych měl od čeho se odpíchnout, dal jsem si tady citáty ze závěreční řeči pana Urválka, na kterých se pokusím demonstrovat, jak jedno z mnoha témat, které byly do tohohle z toho procesu, který v Lesčems připomíná dort, který vařili pejsek a kočička, jak jeden z těchto aspektů byl do té konstrukce zabudován. Jak dobře víte, ten proces začal být konstruován s určitým záměrem hledání československého rajka pro antititoistické rovině, poté se převalil na hon na interbrigadisty a londýňáky, poté se převalil na hon proti víceméně každému, kdo byl znám nějakými ne zcela ortodoxními názory i v dávné minulosti a skončil popravou lidí, kteří byli vybráni v podstatě náhodně, i když mnozí z těch, kteří popraveni nebyli, se shodují na tom, že to, co jim zachránilo život, byl fakt, že včas rezignovali na svou vysokou funkci v aparátu KSČ. Tyhle ty citáty používám proto, abych ilustroval, jak do toho procesu, kromě všech těch ostatních linií, byla zanesena čistě antisemická linie, a to dvěma různými způsoby. I tou tradiční, klerikální, proti které by z principu věci komunisté měli bojovat, ale i specifickou, sovětskou, novou protižidovskou konstrukcí. Tyhle ty citáty odkazují na dlouhou tradici evropskou nenávistí k židům, do jejich detailů nemůžu zabíhat, nemáme na to čas. Nicméně zvýraznil jsem ty slova, které odkazují na celou historii nenávistí k židům na našem území a neobjevují se tam náhodou. Objevují se tam proto, že kromě sovětských poradců v době, kdy vzniká ta závěrečná řeč, už dochází k očistě bezpečnosti a jsou do ní přijímány nové kádry, co jsou většinou pologramotní tupí kádry lidí, kteří pocházejí ze sociálního prostředí, kde většina středověkých předsudků proti židům byla ještě stále velmi živá. Tvory kupčící se vším, co je člověku svaté, lidu cizí živly, jidáš slánský, temné, ničemné, jsou tím zrozeni, prosáknuti, sedí tu kosmopolita, který kdyby si stokrát dal zvinit své jidášské jméno, jak mu to radil slánský, nestratil by nic ze své kosmopolitní podstaty. Tyhle citáty odkazují na úplný základ středověkého antisemitismu, který v propagandistickém mistrovském tahu císaře Konstantina dokázal oddělit jidáše od Ježíše tvrzením, že žid je ten jidáš a ten Ježíš ne. A samozřejmě to sebou přináší všechno tu českou, naší lokální protižidovskou tradici, která má poměrně hluboký kořen a zahrnuje nenávist k pozdějšímu prezidentovi Masarykovi, ale podstata celého tohoto středověkého antisemitismu je velice jednoduchá, používá se dodnes. Žid je to, co vás děsí, když se ráno probudíte zalitý mrazivým potem. Je to ta příšera z vašich nejstrašnějších nočních můr. Cokoliv strašného vás děsí ve vašem zoufalém životě, může za to žít. Je to něco, s čím pracovala nacistická propaganda, je to něco, co se používá ve většině jiných propagandistických úsilí. Obraz nepřítele se propojí na biologický strach, který má každá lidská bytost ze smrti a ze spousty dalších věcí spojených s lidským životem. Vy propojíte tenhle ten vnitřní děs s obrazem nepřítele. Takže na to odkazuje soudru Urválek ve své závěrečné řeči k procesu se Slánským. Zároveň ovšem
do toho procesu je zabudována konstrukce, která je konstrukcí čistě politickou. A je to konstrukce, která je celá vystavěná na tomhletom pánovi, který se jmenuje Hermann Field a byl ředitelem záchranné a uprchlické organizace Czechoslovak Refugee Trust Fund, nejprve v Praze, již po okupaci a poté v Krakově a v Katovicích. Je to muž, který pomáhal útěku všech těch tisíců uprchlíků, kteří se přes Polsko dostávali z okupované republiky dál. Komunistická propaganda vycházela z toho tvrzení, že každý uprchlík, kterému Trust Fund, potažmo Hermann Field, při útěku z Československa v době smrtelného ohrožení pomohl, byl tímto pánem zaverbován za agenta britské tajné služby. Bratr tohoto pána Noel Field byl použit v procesu s Václavem v Maďarsku, protože jeho bratr pomáhal uprchlíkům z okupované Francie v útěku do bezpečí. Tenhle ten Hermann Field je pro naše pováleční dějiny ještě daleko významnější postavou, protože přes jeho kancelář prošla většina, ne všichni, ale většina lidí, kteří se později objevují ať už v západní armádě nebo ve východní armádě. Protože ten hlavní bod, kdy se prchalo po 15. březnu z republiky, bylo Polsko, to znamená, ať už jste skončili na západě nebo na východě, prošli jste kanceláři tohohle pána a on vám nějak pomohl. V okamžiku, kdy konstruktéři procesu, myslím, že můžeme s jistotou říct sovětští poradci, vymysleli trik, že k označení všech svobodomyslně uvažujících komunistů, kteří uprchli ze země, přestože oficiální moskevská propaganda označovala válku za imperialistickou a tudíž komunisté měli zůstávat neutrálními, protože Sovětský svaz přeci měl s hitlerovským Německem dohodu o spolupráci a spojenectví. Pomocí tvrzení, že Hermann Field všechny uprchlíky zaverboval za agenty britské tajné služby, oni mohli všechny tyto osoby zdiskreditovat a zlikvidovat. Ještě jednou zdravím i do záznamu. Já se snažím tu věc zjednodušit tak, abyste ji pochopili a pochopili její možný význam pro pedagogickou práci, protože tohle je moment, který vám umožní ukázat, že takový monster proces sovětského typu je vždycky konstruován jako scénář velkolepého hollywoodského filmu. Ta věc má konstrukci, na kterou se navěšují různé definice padouchů, ale ten monster proces má jednoznačný začátek, prostředek a konec a tím koncem bývá poprava obviněných. O výsledku toho monster procesu je rozhodnuto ještě před jeho začátkem. Ten scénář je jednoznačně rozpracován, ty obvinění se naučí, co mají říkat a celá ta věc je připravená jako velký divadelní představení. Proto bylo důležité najít něco, co by jinak zcela uměle vytvářený skupinky spiklenců propojovalo. A většinu těchto z těch nezávisle smýšlejících lidí, kteří ignorovali pakt Molotov-Ribbentrop a zdrhali z okupovaného Československa, aby mohli nějakým způsobem bojovat proti nacistům, většinu z nich propojuje tenhle ten Hermann Field. Pro ty konstruktéry procesu byla zásadní výpověď československého konzula v Polsku, který aniž si uvědomoval, co vlastně říká, vysvětlil, že Field při rozhodování o tom, kdo dostane vstupní povolení do Anglie, se řídil především tím, že první musí z Polska dostat ty lidi, kteří byli nejvíc ohroženi. To znamená levičáky, komunisty a nebo židy. Protože těm hrozilo smrtelné nebezpečí, pokud by v Polsku zůstali. Polské orgány se snažily ty uprchlíky vracet zpátky, ať už do protektorátu nebo do Německa, protože někteří z nich byli říšskými občany. Tenhle ten citát se objevuje při jednom z výslechů již v roce 1949. Hermann Field sám je zatčen, poté co se snaží zjistit, co se stalo s jeho bratrem, který byl unesen v Maďarsku. A je okolo něj budován proces s Reichem, tak Hermann Field je zatčen shodou okolností v Praze, je odvezen do Polska, kde čeká poměrně dlouhou dobu ve sklepení
zámečku tajné bezpečnosti společně s Gomulkou a čeká se, kdy bude proces s Gomulkou, který se pak nikdy neodehraje. Nicméně Herman Field sám vzpomíná, jak se ve snaze dokázat polským pracovníkům bezpečnosti, že není nepřítelem komunismu, on začíná jim uvádět jména významných komunistů v celém regionu, kterým zachránil život. Ještě než vypukla válka. A na základě těchto z těch seznamů, kde on se snaží vysvětlit jim, že je přítel komunismu, dochází k prvním zatčením komunistů, včetně komunistů v Československu. A tohle je ten moment, kdy se do té konstrukce ještě předtím, než je rozhodnuto o zařazení antisemitského útoku do toho procesu samotného, už se tam dostává ta židovská tematika, protože ten prvotní jednotící činitel ještě v době, kdy československým rajkem měl být Schlink, je tenhle ten Herman Field, který byl pověřen britskou tajnou službou verbovat komunisty a židy, anebo oboje. Celá ta věc potom končí tím, že u seznamu obviněný v tom hlavním procesu s protistátním spikleneckým centrem se u všech těch lidí, kteří měli někdy nějaké židovské příbuzné, objevuje to sousloví židovského původu. Jsou ty historky, jak Slánský se spěčoval, pořád ho mlátili a až po poměrně intenzivním mučení byl ochoten vůbec přistoupit na to židovského původu. Tohle je výsledek celé té věci. Že konstruktéři procesu se rozhodli využít toho, že většina komunistů utíkajících z okupovaného Československa pryč byla původu, protože jim hrozilo to smrtelné nebezpečí. Samozřejmě se můžeme ptát, jestli my dnes, když lidi označujeme za židy, jestli neprotahujeme něco, co patří do třetí rasistickým zákonodárstvím, a jestli jsme toho neměli nechat. Protože o tom, kdo je žid nebo není žid, by měli mít právo rozhodovat sami ty lidi a ne my na základě toho, jakýho náboženství byl jejich dědeček nebo babička. Pokud se Slánský bránil přes několik vln mučení tomu, aby byl označován za žida, možná bychom o něm neměli jako o židovi mluvit my dnes. Ale to je jiná debata. Pak tady mám pár citátů z novin, které se zas až tak moc neliší od těch nenávistných výroků, které doprovázely každý jiný větší proces s nepřáteli. Ten rozdíl v tomhle tom okamžiku je, že ti nepřátelé jsou nepřátelé vnitřní. A další rozdíl, který se tam objevuje, je, že i v těchto z těch oficiálních zprávách v Rudém právu se začíná objevovat něco, co se nedá označit jinak než jako navazování na nacistickou propagandu. Tohle navazování je poměrně logický, pokud existuje všeobecně přijímaný obraz nepřítele, navíc podpořený 6 lety okupace a poměrně intenzivní mediální masáže obyvatelstva, proč na to nenavázat? Já si myslím, že kdybych byl v té době propagandistou, použil bych stejnou věc. Takže se začíná recyklovat teze o cizincích, přivandrovalcích, případně se zabudovává odvěký a velice specifický element českého antisemitismu, totiž že Židé jsou Němci. A hraje se tam s těma původníma německy znějícíma jménama některých obviněných. Zrádce a špion nemá vlasti, kosmopolita, bezdomova. Zločinecká činnost sionistických organizací, ta je legrační tím, že je vidět, v jakém jazyce byl scénář toho procesu ve skutečnosti psán, protože zatímco v té knížce, která shrnuje všechny výpovědi z procesu, už je to opraveno, tak v těch novinových zprávách, které vycházejí v průběhu procesu, se velice často jména a slova, kde se objevuje písmeno H, objevují ve verzi, kde je písmeno H nahrazeno písmenem G, protože originální jazyk, kterým to celý bylo psaný, byla ruština, takže z agenta Michala Hutera se najednou stává nebezpečný sionistický agent Guter a podobně. V té knižce už je to pak opraveno. Výbor obránců míru žádá nejpřísnější trest, je pod tím podepsána Aneška Hodinová Spurná. Jsou to takové pikantní věci, které by si možná zasloužily hlubší analýzu, ale na tu nemáme čas. A celý to končí dehumanizací těch odhalených nepřátel. Ne, to nejsou lidé, napsal Karel Konrád. V
okamžiku, když bychom měli víc času, opravdu se dají z tohohle abstrahovat i nejelementárnější postupy propagandistické práce, který jednoznačně odkazují na to, že ten příští krok už bude genocida. V tomhle tom případě to byla poprava, ale když se podíváte na takové ty klasické definice kroků vedoucích ke genocidě, tak tohle to už je ten poslední předtím, než vypukne genocida. Jak asi už taky víte, celý ten proces s protistátním spikleneckým centrem byl filmován. Byl filmován podobně jako celý proces s Miladou Horákovou. Nicméně někdo na konci 60. let většinu toho materiálu někam odnesl a dochovala se jedna jediná cívka. Takže všechen filmový materiál z procesu, který my dneska máme k dispozici, pochází z jedné jediné filmové cívky. A tady je takový kousíček, kterým vám oilustruju ten druhý antisemický element, který nově sovětští experti vnesli do procesu s protistátním spikleneckým centrem. Je pravdou, že každý nepřítel se snaží maskovat, předstírat souhlas s politikou strany, ale zkušenost nás také učí, že nepřítel, i když se sebeví, se snaží maskovat, přece nějak a v něčem ukáže svoje cizí vnitro. Když se ozývali hlasy lidu proti sionistům, spustili pokřik o nebezpečí antisemitismu, aby zakryli, že prosazují třídní zájmy židovské buržoázie a spojují se přes světový sionismus s americkým imperialismem. Marně se maskovali. Marně své podlé činy halili do krásných slov. Strana, rodná strana pracujícího lidu, komunistická strana Československa v čele s prezidentem Gottwaldem čas rozdrtila tuto zrádcovskou bandu. Tohle to je vynález sovětských propagandistů, který žije dodnes. Je to označení každé osoby, která někdy měla v příbuzenstvu někoho, kdo býval Židem, za sionistu. V okamžiku, kdy proti protižidovský propagandě vedený v tomhle tom duchu někdo protestuje, je označen za dalšího sionistu. Ale zároveň se propagandista brání, že přeci není antisemitou, protože útočí jenom na sionisty. Ten problém je v definici toho, co ten sionista je. Skutečný sionista je židovský nacionalista, ale sovětská propaganda a všichni její pohrobci považují za sionistu každýho, kdo má jakýkoliv židovský předky nebo příbuzný. Ten sovětský přístup byl ještě daleko tvrdší než norimberský zákony. Vy jste se sionistou stali i jenom tím, že jste se kamarádili s někým, kdo byl židovského původu. Samotná ty slovíčka židovského původu sami o sobě jsou v podstatě rasistický, protože v normální společnosti vám do toho, kdo je jakýho původu, nic není. Kdo byl čí dědeček, je v normální společnosti informace, kterou nikdo k ničemu nepotřebuje. A jak moc jsou dnešní média zmatený, vám ilustruje to, že se začíná mluvit o Arabech jako o osobách arabského původu, o Němcích žijících v Čechách jako o osobách německého původu a podobně. Je to naprostý pomatení smyslů, který ale vychází z potřeby sovětských propagandistů tvářit se jako, že oni nic protižidovského neříkají, zatímco to, co říkají, není nic nového než recyklovaná nacistická propaganda. To je ten druhý element, který se objevuje ne poprvé, ale v nejsilnější možné míře za procesu s protistátním spikleneckým centrem v Československu. Tato sovětská teze o tom, že sionisté a nacisté společně organizovali holokaust, aby potom sionisté mohli vydírat celý svět, je dneska extrémně populární, zejména v arabském světě. Nicméně je to prokazatelně vynález sovětských propagandistů a bolševiků. Je to věc, kterou vytvořili poté, co si uvědomili, že Izrael se nestane komunistickým předpolím na Blízkém východě. A oni při té konstrukci samozřejmě vycházeli z velice starodávné ruské tradice, protože není náhodou, že slovo pogrom je ruského původu a není náhodou, že protokoly sionských mudrců vznikly v Rusku. Ten bolševický režim
s velkou láskou převzal většinu těchto z těch černosotnických tvrzení a neustále je recykloval s tím, že vymyslel nový poválečný element a to, že sionisté organizovali holokaust a vyvraždění evropského židovstva, aby uchvátili ještě víc moci. Pokud vám to přijde nelogické, věřte, že je to věc, která se neustále opakuje a nejenom u neonacistů a různých arabských propagandistů, opakuje se v méně agresivní verzi i v našich médiích a velice často. Tady mám ještě jeden sovětský obrázek sionisty, abyste viděli, jak takový sionista vypadá. Ale proč se dívat na sovětské příklady, když máme naše vlastní československé příklady urostlého dělníka s čistě árijskými rysy, jak drtí tuto obludu. Hlubší analýza těchto karikatur by odhalila ještě další neuvěřitelně cynický aspekt té bolševické propagandy, že aby ty nejvíc protižidovské karikatury nemohly být označovány za antisemická dílka, ten režim na jejich kreslení používal většinou dva kreslíře, kteří oba dva pocházeli z židovských rodin a jeden z nich přežil Terezína Auschwitz. Takže je to poměrně pikantní. Podobná věc se odehrávala i v Sovětském svazu, kde Stalinův nejoblíbenější kreslíř protižidovských obrázků byl Boris Jefimov, který mu režim popravil celou rodinu a on jediný přežil a bál se tak, že až do smrti kreslil cokoliv mu řekli. Takže tady máte obraz nepřítele, po procesu jedna rána, dva se po ní sví, majitel i jeho klubko zmí. Kdo jsou ty zmije, je poměrně jasný, je to krásný propagandistický obrázek, který se objevuje velice často. Tady je jiný obrázek celého protistátního spikleneckého centra, kde asi sami jste schopni identifikovat alespoň ty základní figury, kdo je kdo, dolary, Trocký, Tito a velký nosy a obočí. Co ta spiklenecká banda dělá? Oni podkopávají cestu k socialismu. Ale jak vidíte na následujícím obrázku, byli rozdrceni a zasypáni a dělníci pochodují k socialismu dál, sláva celostátní konferenci KSČ. Je to dikobraz, není to žádný extremistický dílko. Některé ty dílka jsou poměrně naivního typu, ale používají opět propagandistické a zejména grafické stvárnění nepřítele, které se používá úplně na každého nepřítele, který ho někdo potřebuje vyrobit. Tady je to coby chobotnice, kde hlavou chobotnice je Slánský a z toho těla vyrůstají potom další chapadla. Netvor, který se přisál na lodní šroub republiky plující ke světlým zítřkům. Tady je další dělník. Je zvláštní, že všichni ty hrdinové mají ty modré čepice a montérky. Tady je další hrdina, tentokrát předpokládám na Kladně nebo ve Vítkovicích, který drtí zase to stejný klubko zmí. Tenhle plakát je zajímavý tím, že vznikl v době, kdy hlavou spiknutí měl být Šlink. To znamená, ty zmije jsou Klementis Šlink-Švermová. Ještě se tam nevyskytuje Slánský. Takže i použitím těchto obrázků, pokud by člověk měl čas, se dá ilustrovat, jak se scénář toho procesu měnil. Když vezmete kusy z Kaplana a tyhle obrázky, ty děti pochopějí, že je to celý uměle vyráběná věc. No a tady potom je klasický pavouk a železná pěst, která ho drtí, špionáž, Wall Street, obočí nos. Myslím, že je to poměrně jednoznačný. Já tady mám takový jenom jako paralely, tady jsou jiný zmije, taky tady drcený, ale dýkou nordickou. A tady je ještě had, který spojuje finančníky a bolševiky v jedno tělo. Jsou to obrázky pocházející z jiného režimu, který ale používá stejný stereotypní konstrukt nepřítele, protože Žid je tradiční evropský konstrukt nepřítele. A když to fungovalo po staletí, proč byste měli vymýšlet něco nového? Konec konců první vydání protokolů také obsahovaly židovskou zmii, jak oví celý svět. A to je ta ideologie, na kterou většina těchto z těch obrázků odkazuje. Takže je to věc, která jde daleko před
Hitlera a odkazuje vlastně k prvním výlevům moderního antisemitismu, který je spojený se zrozením republikánské Itálie a úpadkem vatikánské moci a publikacím, které vycházejí v hlavním vatikánském plátku a tak dál a tak dál. Kdo učíte literaturu, můžete si najít ty citáty. Je pikantní nalézat ty stejné věty někdy od roku 1880 až do dneška soustavně opakovaný jako pravdy o židovstvu a o tom, co židé chtějí a co židé dělají. Jak já už jsem naznačil někdy na začátku dnešní konference, výlev lidového antisemitismu, který nastoupil po té Urválkově závěrečné řeči, byl tak neuvěřitelný, že to vyděsilo samotný stranický představitele. Oni nečekali, že setrvačnost nacistický, rasistický, protižidovský propagandy bude až tak veliká. Ale byla. A v okamžiku, kdy v závěru procesu jednoznačně zaznělo, že za všechno můžou Židi, protože lid neměl problém s tím jednoznačně pochopit, kdo jsou to ty sionisti, lid si pod tím nepředstavoval židovské nacionalisty propagující osídlení území starověkého Izraele a vytvoření novodobého státu Izrael, lid velmi dobře věděl, že se tě myslejí Židáci. Tady je několik citátů ze svazku, který si uchovala sama komunistická strana, které popisují reakce na proces se Slánským. Já je budu pro jistotu číst, ale oni jsou hezký i vizuálně. V soudružských kruzích se poukazuje na rostoucí protižidovskou náladu, která se projevuje v rezoluci žádajících vyloučení všech Židů ze strany a zabavení jejich majetku a vyhození ze zaměstnání. Reakce pak začíná vyzdvihovat Hitlerovu vyhlazovací politiku vůči Židům jako správnou, což nachází u nepevných lidí ohlas. Myslím, že jednoznačnější zhodnocení efektu procesu s Rudolfem Slánským a jeho bandou spiklenců není téměř možno nalézt. To, co je antisemitský, není až tak moc ten proces samotný, ale to, že za jednoznačného nepřítele nás všech jsou označeni Židé, a nastupuje neuvěřitelná lidová vlna, kterou si asi my nejsme dnes schopni představit, protože tím, že tenkrát lidi neměli videa a MP3, tak většina těch útoků nikdy nebyla zaznamenána. Tohle to jsou jenom fragmenty něčeho, co se odehrávalo úplně všude. Zednář prof. Mudr Hněvkovský, přednosta ortopedické kliniky, v diskuzi s naším agentem hovořil o otázce židovství. Tady vidíte, jak hluboko podivné představy penetrovaly způsob myšlení tajné bezpečnosti. Nějaký židovský vyjednavač přišel svého času za Fišlem, který ho poslal za Slánským. Slánský ho vyhodil, ten si šel stěžovat pražskému rabínu a Slánský byl slavnostním obřadem odepsán z židovské obce, což prý je největší trest pro Žida. Co tenhle ten blábol ve skutečnosti popisuje, je fakt, že většina těch popravených sionistických spiklenců ve skutečnosti jakoukoliv reálně sionistickou činnost v poválečném Československu potírala. Když se podíváte na vzpomínky skutečných sionistů, všude tam figurou tyhle ty lidi, kteří zakazují emigraci, zakazují vypravování emigrantských vlaků, zakazují spoustu dalších věcí, blokují snahy o obnovu sionistického hnutí, zakazují letní tábory židovské mládeže a tak dál. Ale ten STBák nebyl schopný tohle to pochopit. Takže je to celý hrozně mystický a mysteriózní a židovská obec a slavnostní obřad odepsání z židovské obce. V národním podniku Sanitas Praha je rozhořčení všech vůči Židům a o židovské otázce se hojně diskutuje, hlavně v tom smyslu, že to byli vždy oni, kteří kořistili na českém národě. Nikdy nepracovali, žili z práce druhých. Zaměstnanci židovské národnosti jsou na svých pracovištích osočováni a dokonce došlo i k tomu, že ti, kteří jsou na vedoucích místech, byli přeřazeni na méně důležitá. Také organizace KSČ chce příslušníky židovského původu vyloučit ze strany. Na zaměstnancích židovského původu je vidět i strach z příštích dnů. S nikým se nestýkají a na dotazy odpovídají mlčením. V okamžiku, kdy od konce druhé světové války uplynulo ani ne 7 let, je asi pochopitelný, že nastoupila vlna sebevražd.
dodnes poměrně nezdokumentovaná, ale v desítkách osob, zejména lidí, kteří byli ve funkcích, kde se mohli domnívat, že jim hrozí zatčení. Došlo taky k sebevraždám několika českých zaměstnanců izraelské ambasády, protože ta první vlna zatčení také zasáhla místní české zaměstnance izraelské ambasády a místní aktivisty sionistických hnutí. Tam je pikantní, že ty vyšetřovatelé tehdejší z těch sebevražd obvinovali samozřejmě sionisty, kteří zahlazují stopy a tak dále. Ale na to nemáme čas. Další citát. Nálada mezi lidmi počíná se formovat jako vyloženě protižidovská. Lidé cítí jako urážku svého národa, že na vedoucích místech byli Židé bez jakéhokoliv vztahu k našemu lidu. Tohle to je věc, která odkazuje na antisemitský bouře někdy z roku 1897. Nicméně se ta celá věc opět vynořuje v roce 1952. Bez vztahu k našemu národu. Další citát je zajímavý, protože jde o svědectví o tom, jak se cítili lidé, kteří na rozdíl od těch obviněných v procesu sami sebe za Židy považovali. Je to zpráva spolupracovnice ministerstva vnitra, která je sama židovského vyznání, to znamená, ona byla skutečně židovka. Pravila, že v kruhu jejich přátel kolují pověsti a strach z nastávajícího pronásledování osob židovského vyznání. Toto sama vycítila ve společnosti dělníků v továrně, kde je sama zaměstnána. Jiný spolupracovník sdělil, že probíhající proces v řadách buržoazie nahání strach, že nastane čistka jak ve straně, tak ve státním aparátu a bude se vztahovat i na ně. Pokud se týká osob židovského vyznání, že v dohledné době bude ČSR pronásledovat Židy, antisemitismus, že třeba dojde i k vystěhování Židů z republiky. To s tím vystěhováním Židů z republiky je věc, ke který se ještě vrátím. A pak tady mám poslední citát z ohlasů na proces, tak jak je sezbírala samotná STB pro ústřední výbor KSČ. Je poukazováno na to, že zásluhou Slánského se dostali bohatí Židé, bývalí továrníci, velkoobchodníci, advokáti a jiní na důležitá místa ve stranickém státním aparátě a odtud chtěli rozhodovat. Je zdůrazňováno, že jsou to lidé, kteří dříve ani dnes manuálně nepracovali a není známa a osvětlena jejich minulost. Protože když si čtete ten scénář toho procesu, tam se pracuje jednak s tím, že všichni byli z milionářských rodin, případně z obchodnických rodin, a že všichni mají temnou válečnou minulost, případně se naznačuje jejich spolupráce s gestapem a SS při vraždění blíže nespecifikovaným. Ve značné míře se projevuje mezi pracujícími, a to i mezi příslušníky strany názor, že všichni Židé jsou stejní, bla, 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 bla. A nejkrásnější je, že na členské schůzi Vítkovických železáren v Ostravě 21. listopadu se hovořilo v souvislosti s procesem o tom, aby Židé byli odvoláni z funkcí ve všech oborech a posláni do Palestíny. Takže on probíhá proces, kde ti odsouzení a popravení jsou obviněni z toho, že umožňovali vystěhování Židů do Palestíny, ale řešením toho problému má být vystěhování Židů do Palestíny. A teď, jak jsem slíbil, vám pustím pár úryvků ze svědectví, které se nacházejí v archivu USC Shoah Foundation. Jsou to svědectví, které, myslím, nepotřebují dalšího komentáře, takže já k ním nebudu nic říkat a potom zase budu mít takovou teoretičtější část. Ale teď si poslechněte, jak na tu dobu vzpomínají lidi, kteří ji prožili, ale zároveň se vyjadřují, protože nebyli natáčeni pro film, ale byli natáčeni v rámci sběru celoživotních narrativů, tak se vyjadřují trošičku jinak, než by jeden od nich čekal. Většinu času jsem žila v rodině na Bratrance ve Žikavajci, jak už jsem řekla, jsem vlastně vedla domácnost, dělala i prala, teda pračka z začátku všechno. Přijímala hosty samozřejmě, po delší době jsem se dozvěděla i, že to byli někteří sovětští poradci. Ale jinak se tam scházeli soudruzi, generál ministr národní obrany Svoboda, generál Jaroslav Procházka, který už nežije. To byl první překladatel Leninových spisů do češtiny. To byla osobnost. Byl potom v památníku na Žižkově taky. Už taky ta rodina vymřela. Jeden syn možná žije, nebo ta dcera ještě žije. No tak
Proto Engel se svojí ženou, plukovník Skokan se svojí ženou, který byl popraven ještě za Bedřichovy éry. A Bedřich proto nehnul prstem. Mně vysvětloval, když jsem řekla, pro Boha, teď to je kmotr tvýho dítěte a ty seš kmotrem jiných dítěte. Jak můžeš připustit a jak odvážit může podepisat ty rozsudky smrti těch západňáků, ale Franta Skokan byl východní. A on tenkrát řekl, že Švagrová, ona tenkrát se ztratila bez nějaké přípravy, prostě zmizela gala. Ta byla z Rigi původně, ano, jeho žena tady Skokanová. Nedávno jsem o ní četla nějaký článek v Hlasu osvobození. A Bedřich mi řekl, že Gala, že Franta zcizil nějaké dokumenty a Gala, že je vyvezla ven. Takže on nemůže pro ně. No. Já tady to pomluvila. Vy jste se dostala takhle do vysoké politiky, mezi vysoké... Ano. A když jsem to vyčetla i Svobodovi, proč se vyhazují z armády. Východní, západní leci a vojáci, že bojovali za naši osvobození, tak jako na východě, tak i Bedřich mi řekli, že tomu nerozumím, to, že je politika. Já jsem třeba jela samorodiny, strašně ráda, on jsem taky jezdíval na rodinu. A já jsem přijela s těmi stají, lidé mi všechno říkali, co se jim nelíbí, já? Nebo podobně. A já jsem šla zpátky, říkám, ale tohle děláte špatně, tohle není dobře, tohle nutíte do země, do družstva. Násilně vystěhujete lidi, kteří jsou na těch stacích let, ale celý generace. Tomu nerozumíš. Tohle je vzpomínka Roji Žádníkové, která byla sestřenice Bedřicha Rajcina. Kam dom jste přišli? Do Prahy. Byla přehlídka, na ty přehlídce se splnil náš sen, že jsme přišli do osvobozené Prahy, že jsme přijeli vojska, že jsme mohli defilovat na Staroměstském náměstí před prezidentem republiky, před ministrem obrany, kterým se stal Ludvík Svoboda. Jo. Nikdo z nás nebyl v žádné politické straně, nedali jsme se na žádnou politiku. Ovšem je třeba říct, že v této době té velké euforie, jak to všechno u nás bude vypadat, i tím, že jsme hodlali na vyzvání generála Svobody zůstat v Československé armádě, tak bylo třeba, bylo třeba udělat teda některá opatření. Mně se třeba konkrétně projevila v tom, že jsem si změnil jméno. To jméno jsem si nezměnil, protože bych se stýděl za svůj výrok, ale pro svůj třídní původ. Protože jsem vstoupil do rodné komunistické strany. Jako desítky mých spolu bojovníků, spolu trpitelů a podobně. Tu euforii, která tady byla, tu je těžko pochopitelná dneska po 50 letech, protože my jsme byli nadšení tím vším, co máme svůj stát, máme svůj republiku, budeme budovat šťastnější budoucnost, budoucnost, ve které nebudou nezaměstnaní, nebude hlad, bude dostatek chleba. A když se vžijete do toho, že 22 příslušníků mé rodiny skončilo v koncentračním táboře nebo katem německých nacistických vrahů, tak je třeba pochopit tu euforii, kterou jsme měli. Bohužel do 50. let. V 50. letech já jsem dělal vojenského a leteckého přidělence Maďarsku v Budapešti. Odvolali mě a najednou jsem viděl, že není všechno za to, co se svítí. Byl jsem obviněn z sionismu, z součinnosti s Haganou, z buržoazního nacismu, no prostě ze všeho, co mohu, až po vlastní zradu. A překvapen jsem byl prvním vyšetřováním, kdy mě bylo dáno jasně najevo, jestli jsem si vědom, že jsem Žid. Tedy jsem si uvědomil tu realitu, do které jsem se dostal. Je to tragédie, kterou nemůžu vylíčit tady jenom několika slovy. Co to pro mě znamenalo, když já jsem si vzpomněl, jak na Dukle, když jsem byl v nemocnici a byl jsem raněn a přišel tehdejší náčelník štábu sboru
pozdější generál Lomsky, pozdější ministr obrany, přišel k nám a říkal: Hoši, stojíme před hranicemi, máme vojáky, nemáme velitele, kdo můžete, vraťte se na frontu, potřebujeme překročit hranice. A my tak, jak jsme byli v odvazech, jsme šli na frontu. A když to ten Lomsky tedy viděl, přes to, že jsme museli lékařům podepsat reverzi, že se vracíme dobrovolně, a Lomsky nám tedy řekl: Vlast vám to nikdy nezapomene. A 5 roků na to, včetně toho svobodu, nás zavřeli, tak svý úsudek musí udělat každý sám. To byl brigádní generál Karel Borský. A tady mám třetí úryvek zase z úplně jiného soudu. Prvá krize byl nic jezo. Samotka 37 měsíců, kdy spolučejka vyskne s odmetěnou stranou, konfrontácie. U konfrontácie samozřejmě vypadaly tak, že každý hovoril, protože každý byl pod vplyvom, když jsem povedal, tým vyšetrovací metod, které se používali. Jinak to vypadalo tak, že když jste vyšli z celi, zavězali vám oči, chytí vás na prsia, těhá vás schodami hore dole, ano. Takže jste ani nevěděli, kam jdete, potom jste přišli do té cely, ano, a tam vám vyšetrovali. Před soudem, asi 6 týdnů před soudem, ano, začala příprava procesu. Příprava probíhala takým způsobem, že se učili na stole otázky a odpovědi, jako v škole. To znamená, oni vypracovali k celému protokolu výpovědi otázky, přednávají také otázky, které vůbec nebyly v protokole, a vy jste na každou otázku museli odpovědět. To jste se museli naučit na spaměť. A 14 dní před procesem jste dostali tzv. Silnějšou strahu, aby člověk trochu vypadal, jak proces přijde. Nejzajímavější je to, že den před procesem přišel prokurátor a zároveň přišel i obhajca. Můj obhajca byl například doktor Běšo z Bratislavy, ano, a které obhaja spočívala v tom, máte dvě možnosti. Ak se chcete vrátit domů, tak se přiznáte, ak se nechcete vrátit domů, tak to poprvé. A tím skončil. Na prítomnosti prokurátora, na prítomnosti orgána, který ma vyšetroval. Byli vás někdy? Byt nebyli, nepsychicky ničili. Tohle co je na závěr takový pikantní pamětník. Je to hlava z pyklenecké skupiny sionistické Balášek a spol., která je téměř neznámá, ale je zajímavá tím, že tyhle ty lidi byly na Slovensku ekvivalentem popravených ze slánského procesu. To znamená, jejich prožitky jsou nejblíž tomu, co museli prožívat ty hlavouni z bezpečnosti zařazení ať už do hlavního procesu, anebo potom do procesu s Osvaldem Závodským, ale ty v Čechách nepřežili. Protože Slovensku byla to provincie, jejich proces probíhal později, to znamená až po Stalinově smrti, a ty lidi to přežili. Dostali do životí, ale nedostali pro vás. A co jsem chtěl těmahle třema nesourodejma vzpomínkama ilustrovat, je fakt, že ty oběti byly strašlivě rozmanitý. Ty lidi neměli nic společného. Ty skupiny z pyklenců byly konstruované od pracovního stolu nějakého přivopilého sovětského orgána, který potom dělnickým kádrům, vyšetřovatelům zadal odpovědi, které mají z těch lidí vymlátit. S pravdou to nemá nic společného a je až šokující, že dneska vycházejí knížky, kde jsou obsáhlé citáty z výpovědí zatčených ze všech návazných procesů. Na základě těchto výpovědí se konstruuje poválečná historie Československa, jako kdyby ty výpovědi nevznikaly tímhle s tím způsobem. Ale to už zase se dostáváme ke kritickému myšlení a zkoumání primárních zdrojů a na to nemáme čas. Takže vám jenom tady ukážu, že následné procesy s odnožemi z pykleneckého centra. A rád bych tady zdůraznil, že na to, abyste mohl být odnož protistátního spikleneckého centra, musel jste být soudruh. Lidi, kteří byli ve straně, nemohli dostat nálepku, že jsou odnoží spikleneckého centra. Je to pikantní, ty pamětníci to velice přísně ale rozlišují a vysvětlují a očividně to byl velký rozdíl. A ty procesy probíhají v bezpečnosti, v armádě, ve stranickém aparátu, na ministerstvu zahraničí, v průmyslu, v obchodu, až po běžné státní zaměstnance, pokud v té státní organizaci nebo tom státním podniku existoval někdo, komu stálo za to je udat
a dát do běhu tu celou mašinérii, která ty lidi potom sežrala a vyplivala většinou do Jáchymova. Co je zajímavé, je, že od skončení procesu s protistátním spikleneckým centrem v Praze, kde se nakonec teda konstruktéři dobrali nějaký formy, která spojovala i tu protititoistickou linku, i tu proti londýnsko-emigrační linku, i tu proti podpora Izraeli linku, i buržoazně nacionalistickou protislovenskou linku, začaly být po celém sovětském impériu a ve všech sovětských koloniích připravovány procesy už po čistě protižidovské linii. Jejich pravděpodobným vyvrcholením měl být proces se spiklenci lékaři v Sovětském svazu, kde ta konstrukce vycházela z velice podivné a neexistující spojitosti těch lékařů na židovskou humanitární organizaci Joint, o který byste tady slyšeli. Ona se objevuje i v některých výpovědích odsouzených v procesu se Slánským, aniž komukoli vlastně došlo, co ta organizace Joint je. Sovětská propaganda ji změnila na mytický nástroj celosvětového židovského spiknutí. Podobné procesy se ale měly odehrát i v Maďarsku, návazný proces měl být v Československu, návazný proces začal být konstruován ve východním Německu a v Polsku se to nikdy neodehrálo. V Maďarsku ten proces byl poměrně pikantní, protože v něm společně měli být souzeni představitelé válečného Judenrátu, představitelé nejextrémnějších maďarských místních fašistů, kteří na konci války začali zachraňovat Židy, a ta konstrukce procesu byla vybudována tak, aby bylo prokázáno, jak sionisté a fašisté celou válku spolupracovali, a součástí obvinění v tomhle procesu mělo být osočení z vraždy Raula Wallenberga ve sklepě americké ambasády v Budapešti. Ten proces nikdy neproběhl, stejně jako nikdy neproběhl ten polský, stejně jako nikdy neproběhl proces s těmi kremelskými lékaři, protože Stalin umírá v předvečer židovského svátku Purim, což je poměrně pikantní detail, protože židovský svátek Purim je o velice podobném příběhu. Stalin umírá, okamžitě po jeho smrti, jak už tady Petr Brod říkal, se rozpoutal velký boj o moc a tyhle ty procesy už nikoho moc nezajímají. Co se ale nestratilo už nikdy, je představa o každém se vzdálenými židovskými příbuznými, co by sionisty, a potřeba bezpečnostních orgánů ve všech sovětských koloniích sledovat každou takovou osobu. U nás státní bezpečnost přestala sledovat veškeré obyvatelstvo s židovskými kořeny pouze mezi... Chcípl mi mikrofon, už nemůžu být nahráván. U nás tohleto soustavné sledování, které spočívá nejen ve sledování aktivit, ale také v soustavné aktualizaci na okresní úrovni seznamu Židů, to znamená, když se vám narodilo dítě, bylo i hned zařazeno do toho seznamu, když jste se přestěhovali do jiného okresu, okresní tajemníci STB si vyměňovali tu informaci. Tohleto sledování zakázal Lubomír Štrougal někdy v roce 63 nebo na začátku roku 64, ale v roce 68 už je tento přístup vyhodnocen jako zásadní chyba, která umožnila sionistické spiknutí, kterým bylo Pražské jaro. Sledování osob židovského původu, abych použil tuto nesprávnou frázi, nekončí v podstatě až do pádu komunistického režimu a zlé jazyky tvrdí, že neskončilo dodnes. Co jsem neřekl, je, že ten termín sionismus pořád vychází čistě z rasistických teorií. To znamená, pokud dědeček je označen za sionistu, vnuk je automaticky také sionistou, protože jsou přeci jedna rodina a musí být sledováni. Státní bezpečnost vedla mnoho akcí, které byly vedené proti skutečným Židům a proti židovským obcím. Tyhle ty akce zasáhly stovky lidí, ale na rozdíl od procesu s komunistickými vůdci se o těchhle těch obětech nikdy nemluví. Já si myslím, že je to způsobeno tím, že ten proces se Slánským byl
takovým bolákem pro komunisty, že se o něm vlastně mluvilo nepřetržitě v reformněji naladěných kruzích a stal se součástí všeobecné sociální paměti v naší zemi, zatímco o procesech se skutečnými Židy, kteří byli postihováni jenom za to, že byli Židi, nikoho moc nezajímali, protože tyhle ty lidi nebyli komunistický funkcionáři. Já bych rád ilustroval aspoň pár z těchto akcí, protože oni ukazují úplně jinou tvář toho bolševického režimu. Je to tvář, která umožní pedagogům případně zcela dekonstruovat tu představu o Židech co by komunistech. Tady je začátek obžaloby z procesu se skupinou, která byla souzena v rámci uzavření akce Zlatá husa, která je uzavírána někdy v květnu 53, mají poslední stání. Já přečtu jenom ten úvod. Byl založen skupinový svazek na skupinu sionistů ortodoxních Židů, z nichž bylo již 14 sionistů odsouzeno pro velezradu. Svazek je dosud veden pod heslem Zlatá husa. To znamená, ortodoxní sionisti odsouzení pro velezradu, ty lidi se provinili tím, že rozdělovali sociální pomoc staříkům, kterým se podařilo přežít druhou světovou válku, ale z logiky věci, protože proběhla genocída všech jejich příbuzných, neměli nikoho, kdo by je podporoval. Vy uslyšíte filmovou vzpomínku z roku 57, protože tato akce pod různými jmény pokračuje od roku 53 až do roku 57, kdy v jejím průběhu jsou pozatýkány opravdu stovky lidí zapojených do čistě sociální práce mezi přeživšími Židy na území Československa. A myslím si, že je důležitý sledovat způsob, jakým státní bezpečnost se pokoušela tyhle ty procesy konstruovat, ale zároveň jim nedávat takovou publicitu, jaké se dostávalo procesu s protistátním spikleneckým centrem právě proto, aby nemohlo Československo být osočováno z nějakého antisemitismu. To znamená, většina těch finálních rozsudků, tady se objevuje ta velezrada, ale většina těch finálních rozsudků zmiňuje jenom čistě majetkovou trestnou činnost. Je to taky proto, že po tom, jak skončil proces se spikleneckou bandou, většina těch lidí v okamžiku, kdy jsou vyslýcháni, tak horečně přiznávají různý druhy šmeliny, jenom aby nedostali tu špionáž a velezradu. Protože i když Stalin už byl po smrti, si nikdy nemohli být jistí, že nedostanou za velezradu a špionáž stejný provaz, jako ty lidi v tom velkém procesu se Slánským. A tady je zajímavý podívat se na data narození těch strašně nebezpečných sionistů. Jo? Je to v roce 53, narozen 1888, narozena 1899, narozen 1895, narozen 1880. To byli penzisti, kteří roznášeli tajnou sociální podporu dalším penzistům, kteří žili z minimální státní penze, protože na jinou neměli nárok, protože většinou si napsali při sčítání lidů v roce 1930 národnost německou nebo židovskou a ne českou nebo slovenskou. Ale to je jiný příběh. Ukážu vám pár seznamů Židů na okresní úrovni. Tyhle si jsou pikantní tím, že jsou někdy z roku 62, to znamená poměrně moderní. Vidíte, že některý lidi jsou vyškrtaní, že umřeli, některý lidi mají napsáno, že se přestěhovali. Potom tadyhle mám seznam od někud ze severních Čech, kdy vidíte, kolik těch lidí bylo. A že ty seznamy byly vedeny poměrně detailně a soustavně byly aktualizovány. Tohle je kořen, ze kterého vyrůstá později slavná a medializovaná akce Pavouk, ale ta celá věc začíná daleko dřív. Tady je pár lidí, kteří to sežralo. Tohle je hlavní oběť akce Dana, nebo lépe řečeno vyvrcholení akce Dana, což je jméno, který státní bezpečnost dala pokračování akce, které dali jméno Zlatá husa. Je to v roce 57, došlo k velkému zatýkání zbytku sledovaných sionistů, k vypovězení několika izraelských diplomatů, protože ty peníze na ty sociální podpory přicházely přes izraelskou ambasádu. Tohle je pan Porges, který ve vězení umřel. Důchodce, rozdělující sociální podporu, zatčen co by sionistický spiklenec.
Ještě ho vyfotografovali s ilegálně distribuovanými léky, protože součástí té sociální práce byla distribuce léků lidem, kteří si je nemohli dovolit. Součástí toho zátahu na sociální pracovníky bylo pozatýkání všech vedoucích osobností tehdy ještě existujících židovských starobinců v Čechách. Tohle je paní Kateřina Rychnovská a paní Hoffe. Tohleto je mladá dívka, která byla zatčena při pokusu přejít po... Ono to bylo na jaře 53, ale bylo to vlastně v reakci na proces se Slánským. Zatčená při pokusu o přechod státní hranice. Jsou to jenom ilustrace stovek osudů skutečných Židů, které byly zasaženy tím, co nastalo po vynesení rozsudku nad protistátním spikleneckým centrem a kteří se snažili nějak reagovat na situaci, která nastala. Co je neuvěřitelně zajímavé ohledně těch sítí sociální pomoci, oni kromě podpory opravdových staříků se věnovali podpoře rodin zatčených. A protože těch zatčených v hlavním procesu a v návazných procesech se Slánským bylo poměrně velké množství, tohle byla poměrně velká sociální práce. Většina těch žen, a ani jedna to v tom filmu pořádně neříká, ve filmu Zuzany Justmanové, dostávala nějaký druh podpory z těchto z těch struktur, které až do zatýkání v polovině roku 1953 fungovaly, často schovaly oficiálně pod sociální oddělení místních židovských obcí, dostávaly nějaký druh podpory. Ještě zajímavější je, že tato stejná sociální síť podporovala i paní Mašínovou ve vězení a byla schopná dostat pomeranče do některých věznic pro umírající vězně. Ale to už je zase jiný příběh a odbíhám někam jinam. A pustím vám slíbený úryvek svědectví syna jednoho z takto zajištěných důchodců. Tak maminkách, která nám telefonicky sdělila, taky, že tak někdy začnem. Samozřejmě, že jsem byl z toho ohromen, protože jsem věděl, že tatínek byl tak úzkostlivý na dodržování všech předpisů a zákonů, že jsem si nedovedl vůbec představit, že by se byl něco proti zákonu dopustil. Ale pak i v příští den, když jsem si díval do novin, tak mi začalo být jasno. Protože v novinách byla zpráva o tom, že v celé republice byla odhalená špionážní síť Izraele namířená po celé republice proti naší Československé republice. No, mě bylo jasný, že otec skutečně nikdy nemohl nic takového. Já mojel jsem do Teplic a s maminkou jsme se nějakým způsobem domluvili, co a jak udělat. Já jsem se pokusil zjistit od SADN a potom, ovšem to by nebylo možné, já jsem žádal především o povolení návštěvy u otce a nebylo vůbec možné, sehnali jsme právníka a ten o nějaký době řekl, že on sám jako podrobně není informován, po této vyšetřování není ukončeno, že ale musím počítat s tím, že to jako dopadne, že to dopadne špatně a že nějaká návštěva nepřichází vůbec zatím v úvahu. Já jsem se obrátil na prokurátora, na všechno, nebylo to nic platné. Až potom bylo po asi 4 měsících, byl stanoven termín pro soudní jednání u krajského soudu v Litoměřicích. Já jsem tam přirozeně jel k tomu jednání. Teď prokurátor žádal, aby bylo prohlášeno to jednání za uzavřené s vyloučením veřejnosti. A já jsem teda žádal, abych mohl být přítomen jako důvěrník otce, protože každý obžalovaný může si stanovit jednoho důvěrníka, který tam může být. Prokurátor proti tomu taky protestoval, ale a to jsem jako tenkrát hodnotil jako
mě ten soud rozhodl, že tam budu moct zůstat. A tak jsem si teda dozvěděl z první řady, o co se vlastně jedná. No, podívejte se, situace byla taková, že z těch koncentračních táborů se vrátilo hodně lidí, zejména starších lidí, kteří byli úplně bez prostředků. Proto to byli lidi, kteří za nacistů přišli o všechno, co měli. Ve značné míře to byli lidé svobodných povolání, živnostníci a tak dále, kteří neměli přitom ani žádný normální důchodové pojištění. Přišli tam o všechny své blízké, to znamená třeba děti, které by jim mohly pomáhat a tak dále. A ty byli odkázáni na to, že měli měsíční důchod 192 korun. To byl tenkrát sociální důchod 192 korun. Z toho se samozřejmě naprosto nedalo žít. A tak existovala u rady židovských náboženských obcí v Čechách a na Moravě existovala sociální komise. Předsedou té sociální komise byl pan Goldberger, který byl současně taky předsedou krajské židovské obce v Ústí nad Labem. A ta sociální komise získala určité příspěvky finanční z různých židovských mezinárodních organizací, z Jointu a další. A tyto peníze nějak rozdělovaly mezi jednotlivé ty náboženské obce a tam to přidělovaly těm jednotlivcům. Já to ustřihnu, protože nás začíná tlačit čas. Tato vzpomínka dál pokračuje popisem celého toho procesního řízení a okamžikem, kdy se soudce sám rozhodne, že je to úplný nesmysl, protože je rok 57. K procesu s tatínkem pana Semela se dochovaly kompletní materiály, takže víme, jak vypadal po zatčení britoměřicích, víme, z čeho byl obviněn, že byl ve spojení s pracovníky izraelského vysenství, touto činností v širokém rozsahu poškozován zájem republiky a vytvářeny pozice pro nepřátelskou činnost v zájmu nepřátelského státu a jeho spojenců. A dokonce v tom spise je zachycen přímý odkaz na proces s Rolfem Slánským, který ale zároveň červenou tuškou přeškrtnul, za do toho procesu nebyl nikdy použit. Proces s protistátním stykleneckým centrem v čele s Rudolfem Slánským nejenže zmařil pikle imperialistických států, včetně Izraele, na plánech, když směřovali ke zvratu našeho litově demokratického zřízení, ale měl význam i z mezinárodního hlediska, neboť proti vedení takovéto politiky dal zbraň pracujícímu lidu. Tuto pro ně sionisty nepříjemnou situaci se snažili ze sebe setřásti vytrubováním do celého světa pomocí svých štvavých rozhlasových stanic, že ve všech zemích tábora míru je prováděn antisemitismus. Když ani tato skutečnost jim nepostačovala, neboť poctivě smýšlející lidé jejich tlachům přestali důvěřovat, počali provádět kampaň v otázce antisemitismu prostřednictvím cizích zastupitelských úřadů. Nejenom, že je to pologramotní, ale tváří se to, že je rok 52 a ne rok 57. Ale v tom roce 57 jsem našel nějaký soudce, který to normálně červeně škrtnul. A díky tomu ty lidi se dostali o půl roce ven. Já se pokusím vám ještě pustit aspoň dva filmové úryvky, které ukazují, jak se s tím vynálezem, který se u nás objevuje při procesu s Rudolfem Slánským, jak se s tím sionistickým vynálezem pracuje dál. Tohle je sovětský týdeník někdy z podzimu 68. Byl si rukovoditel pravé sionistické organizace Bejtar Kaštar. Stanovil se předsedatelem Sojuza českých žurnalistů. Сионист Гольдштюхер, известный тем, что писал пасквили на социалистическую Чехословакию и ее народ, стал председателем Союза чешских писателей. Сионист-литератор Лустик явился на съезд чехословацких писателей в форме израильского офицера. Контрреволюция стремилась захватить в свои руки средства массовой информации, чтобы отравить сознание трудящихся ядом антикоммунизма, национализма и антисоветизма. Сионисты всегда считали, чем хуже, тем лучше. Журналистов проверяли, как они относятся к Израилю, и тех, кто осуждал сионизм, израильскую агрессию, объявляли антисемитами и подвергали травле.
Чехословакии происходила так называемая тихая контрреволюция, сценарий которой был тщательно разработан в тайных империалистических центрах. Контрреволюция в Чехословакии была разбита. Великаны и гольштюкеры бежали за границу. Myslím, že jasný, co jsem chtěl ukázat, je to reciprát 1:1 Pražské jaro 68 sionistické spiknutí. Podobné tvrzení se potom objevují pravidelně pokaždý, když sovětské zbraně prohrajou válku na Blízkém východě, částečně asi ve snaze uklidnit arabskou ulici, ale částečně protože ta ruská natura si prostě nemohla s tou nenávistí k Židům pomoct. Já nevím, jak to jinak označit. Zároveň ale, aby to nevypadalo, že to tvrzení, že 68. rok byl sionistickým spiknutím, je čistě sovětskou záležitostí, tak tady mám takový výřezky. Vy určitě se dostanete k poučení z krizového vývoje, protože v knihovnách to dodnes mají, tam jsou podobné citáty. Tady já jsem si vybral ještě lepší citáty, které prokazují, jak silný ten odkaz Urválkovy závěrečné řeči Veslánského v procesu s protistátním spiknutím centrem byl. Tohle to jsou věci z dokumentu Účast sionistů v pokusu o destrukci socialismu v ČSSR z let 68 a 69. Kavkovská konference jako základní sionistický úskok. Zatímco se ve sdělovacích prostředcích mlčelo o sionismu, tito skrytí sionisté důsledně připravovali půdu pro pozdější rozvinutí prosionistických a proizraelských kampaní. Knižní trh a ČS tisk byl zaplavován literaturou nevalné umělecké hodnoty, v níž se z netřídních pozic hodnotil tragický osud ČS i evropského židovství. Tento osud byl popisován izolovaně od tragického osudu evropských národů a národů Sovětského svazu, které nejenže trpěly pod hem fašismu, ale vedly proti němu vysilující zápas o přežití. Tam se naznačuje, že Židi ne. V této literatuře se zamlčovala zrádcovská úloha světového sionismu v době nacistické okupace a Židé byli staveni do světla jednotného trpícího národa. To je odkaz na tu tezi, že sionisté a nacisté organizovali holokaustko vládnutí celého světa. Krizová léta prokázala, že při výběru do funkcí se u mnoha asimilovaných pracovníků nevycházelo z třídních pozic a přehlížel se jejich třídní původ. Převládl zjednošující názor bla, že stmelil Židy s národem, ale on nesmelil s národem. To je teze recyklovaná 1:1 z toho, co jsme viděli z roku 53. Ale tohle to je po roce 69. Tady vám pustím další úryvek, kterým již začínám přesahovat čas mě určený, ale vrhnu prosební pohled směrem k organizátorům a pustím vám ho, protože tohle je úryvek z filmu Obyčejný sionismus, který byl vyroben v roce 82, kdy bylo nutno osvětlit lidu, co se děje v Libanonu. Po vzoru procesu z 50. let si režim ze sionistů vytvořil všemocné nepřátele, kterými strašil nevzdělané publikum. Židovský velkokapitál vytvářel sionismus v 90. letech minulého století. Sionisté vycházejí ze stejného základu jako například nacisté, pouze z teze o odlišnosti Židů vyvozují opačné závěry. Propojení zájmu amerického imperialismu a izraelského sionismu. To znamená společná ideologie, nenávist vůči pokroku. Čistou nordickou rasu vystřídala čistá rasa židovská. Aby oddělili židovské dělníky od ostatních pracujících. Za další to zvláštní postavení židovské obce ve Spojených státech sionistické lobby. Proto své protiproletářské v podstatě reakční poslání plní sionismus dosud a neštítí se přitom využívat žádných prostředků. Tyhle ty citáty můžete klidně slyšet i dneska od některých expertů v našich zprávách nebo i v zahraničních zprávách. Já to ukazuju proto, abyste viděli, jak dlouhý kořínek ten odkaz slánského procesu má a ten hlavní odkaz je v té konstrukci toho, kdo je sionista. Sionista je každý člověk, který někdy měl nějaký židovský předky.
Tady je výřez, který se týká té slavné akce Pavou, kde je zajímavý vidět, že STB mělo dost času a peněz na to, aby sledovali 17 000 československých židů, bla, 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 bla. A mám několik fotografií, které dokazují, jak velice diligentně státní bezpečnost fotografovala každého, kdo vcházel nebo vycházel z budov židovských obcí, aby mohla monitorovat tuto aktivitu. Já si myslím, že to je nejpikantnější výstup z procesu s protistátním spěchaneckým centrem. Ta STB, podobně jako nacisté, sama uvěřila tomu, že sionistické celosvětové židovské spiknutí ovládá celý svět a oplývá neuvěřitelnou mocí a plýtvalo neuvěřitelnými prostředky na to, aby s touto celosvětovou mocí, která nikdy neexistovala,